Tak co, undichcálci, jste připravení na pořádnej Agraelův námrt? Tak si popadněte ty svoje žížalky a jdeme na věc. Já nemám už kurva nervy! Já už končím, vole, s ním! Do píči, to není ale možný, klíče, ale! Tam do píči, já už chci tu věci udělat! Jebko, vole! Kokot! Halo, co to je, kurva? Proč to musíš tak tvrdě skočit, ty svině rozkurvená? Píča! Ty píčo! Ne! 67! Kurva! Do prdele! Do prdele! Píčus! To je čurák. Musím spát na gauč! Co prosím? Co? Co? Hej, co? Čet, co se stalo? Kamo, co? Co mohlo způsobit tento bordel, Pepo? Tuto prozkoumat. Já jsem retardovaný debilní plešon. A ne, že tu sračku musím hledat sám! Kdo furt staví ty příkopy okolo pyramid?